Ahoj, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu to nebude překvapivě grafická karta. Bude to chladič. Ale trošku větší chladič. Chladič je to opravdu veliký. Vybavený 6 heatpipama, 135 mm ventilátorem. Chladič má povrchovou úpravu tvořenou niklem a nekoroduje. A jeho chladicí výkon je udávaný jako 190 W, to znamená, že by procesor měl uchladit i pasivně. Ale to nedoporučujem. V balení naleznete polyuretan, chladič a krabičku s příslušenstvím. V krabičce s příslušenstvím najdete montážní rámeček dozadu, teplovodivou pastu, nějaký ten klíč, uchycení pro Intel socket, uchycení pro AMD socket, další uchycení pro ventilátor a nějaké ty šroubky. No a samozřejmě samotný chladič. Tohle bylo video o prémiovém chladiči Be Quiet Dark Rock 3, který na českém trhu koupíte za necelých 18 stovek. Já vám děkuji za zhlédnutí, zanechte nám když tak komentář nebo like a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!